Já jsem Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme Space Simulator Ultimate a trošku se začínám nežebát, ale začíná mě strašně zajímat, co tady bude, protože jasně skipnem tady jako tutoriál, jo, tělo dělat nebudem. Čo to je tam na ty prty, ty jsou úplně obří. No, super šílený, ten typek, co to tady má, tak to je jako fakt magor. Ale i já najednou jsem tady ty králíšci malinka týčeš na ně, ale co ten typek teďko najednou tak jako spadl. No nic, jdeme se do toho vrnout, protože zbožňuju pety, které jsou roztomilý a originální. Ale to už víte, říkám to teďka poslední dobou dost často, slyšíme se, že to říkám dost často, ale musí se nechat, že konečně začínají pety, které jsou celkem zajímavý. My máme zase klacky, jako budeme třískat. Jo, vypadá to na to, že prostě klackem ho musíš fláknout a tím, že ho zabiješ, tak dostaneš nějaký jako goldy. Jo, dostal jsem 25 goldů, no. To je celkem dobrý. Jinak všimli se, že poslední dobou je nějaký simulator vždycky, který jako kde musíte třískat někoho nebo něco. Jo, furt je to neustále, mě teda přijde, no. Dobrý. Vím, že se divím, že Benda mě nechtěl tady jako střískat, jo, protože on vždycky, že mě chce fláknout a tamto a tamto a teď výjimečně, jo, takhle já tady třískám do toho Gianta a on je celkem jako těžkej a ono to klikání je celkem otravný, jako. Víš co, Maki, tím klackem je to taky o ničem, prostě až budu mít něco lepšího, tak možná tě fláknu, no. Já se vůbec nedivím. Pojď, já ti jdu pomoct, hele, můžeme si pomáhat, jo. No ale co, když dostaneš peníze jenom já, nebo jenom já? Já nevím, tak to aspoň poskoušíme, že jo, kdo z nás dostane prachy, schválně, hele, jo. Dobře. A hop, 125 jsem dostal. 125? Jo. To cool. Tak jo, tak si rozdělili. Pojď si koupit nový vajco, no, první vajco. Já nemám. Ježíš, na to. Co to? Já nemám. Aha, já potřebuji 200. Dostal psa a ten se ti bude líbit. A to je asi poprvé, že to jsou fakt jako hezký psa? Peti tady jako hned od začátku. Tak jo, můžu si to taky koupit. Prosím, já chci něco jiného, než je pes a kočka. Hele, ty bude, já dostanu kočku. Ale je hezká nebo ne? A jako jo, není špatná, jako má strašně krásný oči, jo, ale je to kočka. Jo, nedivím se ti vůbec, no. Ale jako aspoň je to hezký, jo. A jako jo, budíš, ale čekala jsem, že mi něco bude přidávat. Doufám, že mi aspoň přidá nějaký koiny, protože zrovna damage to zrovna jako není. Takže teďka... No, dáme. Jo, přidala mi v celku celkem dost peněz. Předtím jsem dostávala 25, teďka dostávám 43, takže to je v celku jako dobrý, jo, všimněte si. To je a jako jak víc... můj pes? Ze zadu vypadá trochu jako prase, kdybych si nevšimla těch uší, ale jako je taky roztomilý, musí se nechat, že ty oči jsou fakt roztomilý. Prosím, takže jaký prase. To je jako jediný plus. Dobrý, že jo, tak... to je roztomilý. Takže já mám teda jako prase, no, dobrý. Ježišmarja, neber mě hned vážně, ježišmarja, kluci se strašně takový, já nevím, jak to říct, všechno se vás dotkne, když vám někdo něco řekne. Jo, jinak koukám ještě, Maki, na spavnu je potom teda nějaký limitovaný vajíčko, za 200 diamantů si můžeš okay, koupit. A máme tady dokonce i halloweenskou lokaci, prosím tě, jo, takže můžeme přišet do halloweenské lokace. Zároveň je ano. Tady i možnost si teda potom kupovat nový mečíky, nebo prostě jako něco lepšího. Za 50 mám nějaký mečík, který za 150 je potom už lepší. Takže asi našetřím asi na těch 150 už. Dobře, já taky. Teďka jsem získala, prosím, už mám kočku a psa. Nechápu, proč jeden je na jedné straně jako mě, když koukám dopředu, jeden je za mnou. Můžu být vedle sebe, ať to vypadá jako líp? Ne, prostě ne. Tak jako zabírají moc místa, ale musí se nechat jako, ježiš, já jsem chtěla tady začít sekat do tý do srnky. Pojď na to velkýho. Pojď na velkýho, jo, jenom ještě tady udělám toho malýho a hned se k tomu přidám, neboj, to stíhám. Tak já ti taky pomůžu, jo? Ne, ať už mám, ať z toho taky něco mám. Celkem ochcel. A tak, taky to já vždycky nevím, kde mám pořádně jako stát, nebo čím. 451 jsem mám teďka, jde si koupit teda. Sorry, protože mám dva pety, víš, tak mi to jako už přidalo trošku jako víc, no. Dobrý, no. Musíme kupovat po jednom, anebo můžu už přeskakovat. Přeskakuj, já už mám díku nějakou stříbrnou. Já tež, a teďka se ze mě stala, já nevím, vraždící sněhurka nebo něco tak. Hej, a ta díka. Sedm. Já, taky máš tu stříbrnou? Já mám taky. To je cool, takže my teďku dáváme jako během chviličky už. Jo, další kočka, ježima kočku si strčte někam, no nic nevadí. Kolik petů můžu mít equiplay? 3, jo, 3 ze 3, skvělý. Tím pádem bych asi našetřila na další zónu, protože co za další zóna je vlastně za 5 kilo a já už dostávám z plus 75, což je jako hodně dobrý. Takže vlastně se vyplatí už možná jít teda do další zóny.
Jo, já mám teďko taky tu číču, ještě je roztomilá na jednu jako stranu. Jo, je roztomilá, jinak ne, že ne, ale všimli jste si, že vlastně my tady sekám jenom na tomhle malém plátku a vlastně jako nestíhají se jako spawnovat zpátky ty lidi. No, jak to děláme rychle, tak je to pak úplně celý hajzlu. Jo, přesně tak. Jsem dál, oho, tady jsou taky angelové v podstatě. No dobře, angel to není, ale to je jedno, jako trošku na ten způsob, jak má ty křídla a tak, ale nevadí. Tak jsem tady taky, já tam tu velký hodu. Tady vajíčko asi nemáme, nebo nepřijde mi, že bych nějaký viděla. Ne, nevidím. Můžu ti tady pomoct tady s velkým angelem. O, 337, dobrý. Kvělý. No, asi bych potřeboval jenom 1500 na další lokaci, takže možná to vejce tady právě jako kvůli tomu není, no. Je to možný, tím pádem pár jich tady ještě osekáme a s tím ustříneme křídla. A jdeme do další zóny, už do ní můžu jít, takže čau, Vendo. Já nemám ještě dostatek, já si jdu ještě koupit dalšího Ježiš, peta. Kolik můžeš mít petů? 4? 3. Jak jenom 3? Jenom 3, další zóně vajíčko není a další zóna je za 4200, což taky není extrémně jako těžký, ale možná bych asi našetřila na další dýku, nebo na další mečík, nebo co zabijeme. Já jsem dostal samý psy, jenom ježišmarja. Ježišmarja? Jako je pravda, že bych možná mohl investovat do těch petů, protože až tak jako drahý nebyly. Možná tady takhle jako trošku nakouknu do další zóny a vajíčko tam není, takže Vendo stejně asi budeme investovat možná trošku do vajíček, takže se jdeme našetřit trošku více peněz teda na nějakou tu zbraň v podstatě naší, aby jsme trošku mohli být zase lepší. Jo, to by bylo lepší, no. A zároveň si našetříme pak na nějaký ty pety, aby jsme mohli třeba získat nebo mít štěstí na lepší pety. Chápeme se, protože máme kočku a psa, ten je jako nic moc. Nebo jsou krásný, ale je to nic moc. Je to úplně na pěst. Mám skoro 2000, 2,5 v podstatě, jako skoro, tak se koukneme, co si tady můžeme koupit za 4, anebo za 1900. Jako 4 už je hodně, takže já si koupím fialovou dýku za 1900. Bude mi krásný 5-kilčo. Jdu ještě tady někoho zavraždit, jsem chtěla říct. Jdem ještě někoho zavraždit. Tady to jako vezmem, že jo, hned tady od začátku, já jsem si to zase neekvipla. Tady to povraždíme, že jo, aby jsme měli nějakých těch, takovou tu tisícovku, aby jsme měli a vlastně investujeme do 5 petů a abychom měli štěstí na to, že získáme, že jo. Nevadí, tak ještě další pokus, pes, skvělý, co dostaneme dál, kočka nebo pes, kočka, skvělý, takže teďka to bude pes. Tím Melissa, Joey, Maya, to má nějakýho jelena, vážně dostal taky štěstí. Já dostala jenom kočky a psy. Nemůžeme je dávat dohromady nějak, protože... Ne, neviděl jsem. Možná na začátku tam byl něco fuse, tak můžeš to se podívat na to. Můžu se na to podívat, chce se mi na to podívat, já bych chtěla celkem jako něco jinýho. Dobrý, jdem se tady ještě porozhlídnout, je to takový chaotický, ale vypadá to extrémně jako hezky, jo. Hele, tady možná pet fuse. Jo, to si můžeme vycraftit, ok, tak to nic. No, tady a nějak dohromady jako spojuješ, nebo jako... Ne, tady spojuješ třeba právě tu srnku s nějakým fénixem, nebo jo, co, z toho se ti něco vytvoří. Tak nicméně, jako Maki, já už mám přes 200 diamantů, takže já jdu kupovat peta toho limitovaného na začátku. Jsi až prdel, pardon, děláš mám základního nějakýho, no, toho nejvíc základního. Dobrý, no, tady si můžete i kupovat věci, což jako nechcem. Maki, ten základní pet ti dává krát 8, dobře. Základní krát 8, to je jako hodně nebo málo. No krát, když pes a kočka mi dávají 1, tak... Joha, tak to je extrémně dobrý, chápu. Ale máme tady spin. Kde? Za minutu až. Dobře. Až za minutu, takže smula. Ty diamanty nemáš? Ne, mám teprve 81 diamantů. Aha, to ty diamanty divný, dostáváš ne? Z těch petů, v podstatě když někoho zabiješ, tak máš nějaký procento, že získáš teda nějaký diamantík a já to štěstí zrovna nemám, takže vlastně nedostávám diamanty ani nedostávám dobrý pety, takže to je pěkně na hovno. Čuž na něj, hele, koukej, hele, ten základní pet, jak máš na sobě 400k, ale jak to hezký. Venda chce do držky. Ano. Ne, samozřejmě já mu to přeju. Oho, z jednoho jsem dostal 600. Víš co, jdi tak někam. To bude jednoduchý teďko vydělávat, jo. No jako jo, celkem mě štve že musíte sekat, jako chápeme se, jako furt. Jo, to je pravda, sekat. Takový otravný hrozně, no. Jo, mě už jako upřímně štve moje myš. Tak jako hlasitá, víte co? Já tak. Jako hlasitý věci mám ráda, už mi to občas jako štve. Jo, taky bych chtěla být dva, no. A tady žádnej pet zatím taky není, no, no tak není, já to nevím, jsem že ty vajíčka. Že
kde vajíčka budou? Nemám páru, ale hold na to nemám, takže já nevím, asi budu šetřit na to, abych měla lepší zase mečík, díku, nebo chápeme se, asi za tu čtyřku, protože musím stejně zabíjet, abych měla jako vlastně ty diamanty, takže stejně jako musím prostě tady... Jo, hele, tak ne, koukám, v další zóně už je vajce. No to jo, ale ta zóna je drahá a na to maky nemá. 12 tisíc, však už mám 10. Já nemám ani 4200, prosím tě, do té další zóny. Aha, tak já už jsem v další zóně. Tak asi logicky, vole, když máš, vole, Petr, který ti dává krát 8. Pardon, no, ježišmarja. Já chápu, že mi to Václav dělá na spál. Že mi to cpe do ksichtu. Ne, ne, že bych si nikdy nedovolil. Prší. Nikdy bych si to nedovolil. Václave, dobře, no, tak jsem tady s Melisou, no. Neluži, já tě znám. Tak já jdu zkusit otevřít vejce. Jo, super. Já mám teda na... do další zóny. Méďu. Méďu, sisters, do prčic. No a já si tady budu šetřit, že jo? Ten dává krát 3. No, tak aspoň něco. Ty krásomaky, teď jsem dostal z jednoho 4000. Paží do... Já nechci být prostá, ale určitě mě úplně chápete, že to je úplně... Zahrajte si to někdy s kamarádem a začnete se takhle předhánět. Úplně vás to jako naštve, že... že nemůžete mít to, co oni. Nedivím se. Už mám 14 tisíc, takže kupovat další dvě věce. Co? Já mám rare! Já nemám ani 3 tisíce. Dobrý. Já jsem dostal rare lišku. Kdy já, prosím, dostanu ty diamanty? Už mi chybí nějakých... 11 diamantů. Mám diamanty, jdu si koupit toho Peta za srdího. Takže... Rozhodně musíte respektovat to, jak mluvím, protože fakt je to zblití, že... No, se vůbec nedivím. Chci. A kdeže to koupím? No, na začátku, jak je tam ten velký hlouček, tak tam je takový to vejce. Tady jsou dvě vejce, počkej. Season egg a 400... A, ano, ano, dobrý, už jsem toho v klidu. A já mám... kočku. Tak jako má kočka, myslím, že já mám taky tu kočku, takže to je dobrá, hele. Rozhodně, to je, počkej, tohle mi dává 1,75, tohle, sorry, pejsku, už mám tým kočiček. Tým kočiček. Tým kočiček jsem, a já většinou jsem buď tým psů, nebo tým kočiček. Ne, já si našetřím, možná ještě budu šetřit, protože teďka, prosím, kolik dostanu z tohohle toho. Nevšimla jsem si, ale jdeme teda sem na tyhle ty maníky, aby jsme dostali vlastně co nejvíc těch peněz, aby jsme se teda mohli dostat k tomu dalšímu vajíčku, abychom mohli mít prostě lepšího Peta, aspoň trochu. Vzala jsi ten dáreček nějaký? Nevzala, ale jdu se tam v podstatě portnout a beru si ho a získala nějaký jenom 5 kilo coinů. No, já jsem dostal taky něco, no, jenom nevím ani kolik. Úplně zbytečné. Ale mám 31 tisíc teď. Já nemám ani 10. Tak to je špatný, no. Dobrý, jdu do další zóny. Do další zóny, já jdu tady zabíjet. Má, co to je, ty vogo? Nějaký týpky, kterým ty vogo šlehá z hlavy jako plamen nebo co? Old Man Desert Ninja, ok, jako ninja to nevypadá, jako tým prostě, no dobře. Nebudem nad tím polemizovat, přemýšlet, to je strašně složitý. A tenhle ten týpek se tady jako, dobře, ten se tady seknul, ale mi ho zabít pod takým mušem. Zabijem ho! Dej mu! Kolik stojí, že to vajíčko? Ježíš má 4,5? Jo, 4,5, tak já si vezmu jedno. O, celkem zajímavý. Dobrá, tak doufám, že to bude lepší. Mám medvídka taky. Jo. Jo, ten je dobrý. Ten je dobře. Teďka jsem teoreticky na tom dost podobně jako Venda, ohledně petů. Teďka už jenom musím vylepšit to, abychom měli lepší sekátko, jo? My máme lišku, celkem zajímavá liška. A ta je v celku dobrá, očividně. Rérová 4. OK, budíš. Máme velkýho, toho jsem teda nedostala. Ty bogo, Tomáš má nějaký dobrý meč, takže vlastně je dává na ránu. Skvělý. Tím pádem Já se musím resetnout, připojit znova, protože já nevím, proč já jsem tam na něco klikl a najednou se mi z ničeho nic, úplně zešedla obrazovka, neviděl jsem ani proč a nechce se to dát pryč, takže doufám, že se teďko nikdo nepřipojí náhodou za mě, jo? Pokud jo, tak prostě nevím, budu asi moc hrát, no. Nevadí, jo, jsem tady, dobrý. O, skvělý. Já tady ještě teda našetřím, kolik by se měli našetřit, tak 20 tisíc třeba na to? To by možná šlo, ne, to už by bylo mnohem lepší. Dostávám skoro teda 5 tisíc, no 20 tisíc jako na další ten sekáček, víš, takhle to myslím. No říkám, tak málo, já mám 36. Václave, odpoj se, už se nepřipojuji. Ne, dobře, no. Ty tvoje keci mě tak začínají štvát, já fakt s tebou přestanu točit. Ale ty to děláš taky. Ne, ne, ne,
A to jedno, já můžu, já jsem žena. Jo, jo, ty můžeš na jednou, jo. Dobře, dobře. Když ti tak moc dobře můžeš, tak jsem si teďko koupil tu novou další kočku, tu special. Dobrý, já mám teda 37 tisíc a bohužel já teda tolik diamantů nemám, ale tak jako to nevadí, že jo, 40 tisíc a dám si asi koupit teda ten novej sekáček. Prostě ty diamanty já nezískám, takže na to kašlu, že jo. Mě by se ale zajímalo, jako vůbec, jako z čeho to dostávám, protože já jenom, nevím. No teď mám zase, už mám přes 200 diamantů, co to je? Je to fakt dostávám hrozně random, nebo já nevím. Získáme, za 34 tisíc jsem získala takový modrej v podstatě, jak byste to, k čemu byste to přirovnali, co to je? Jako palcát nebo něco takového. Jo, to mám taky, no. Ta růžová tady vypadala taky extrémně jako dobře, jo. Ale jako nechtělo se mi v celku jako investovat ještě do růžový, protože ta stála skoro 70, což už bylo jako extrémně hodně. Ale jako zase, jako co si budeme za chvíli, budeme mít zase na lepší zbraň, takže vůbec jako nevadí. A já asi tady chvilku v této zóně s těma vajíčkama zůstanu a vlastně budu se snažit získat ty nejlepší pety. Ono, co si budeme jako získat. Buď pety, anebo diamanty, jedno z toho. A nebo ne, jdem do další zóny, tady získáme aspoň, můj bože, láva, lakr. Tady dostaneme aspoň lepší peníze, větší 12 tisíc, ty kokso, dobře já, nebo teda dobře oni, chápeme se. Jdeme trošku, hele, mám 60 tisíc, jdu trošku investovat teda do vajíček. Tady, sice jako tady jsou další tři, jako fakt, dobře, další mi je dobrý, v pohodě, to mě vůbec nezajímá, všechny peníze utratíme. Hele, Fox, to už je lepší mnohem, samozřejmě ještě tady jsou tři vajíčka, který jako čtyři vajíčka, který nevidím. Oh, Kryska, taky lepší než medvěd, ale už mám Fox. Další Fox, skvělý, škoda, že je nemůžem dávat dohromady, to by bylo mnohem lepší. Zase Kryska, celkem roztomilý ty zuby dvama. Další Kryska, okej. Okay. Škoda je, že když otvíráte ty vajíčka, takže třeba taky nemáte šanci, že dostanete v podstatě nějaký teda jakože diamantík. Bohužel to jako tak jako ještě nevymysleli, že jo, ale bylo by to dobrý. Já jak se na to koukám, tak ty diamanty fakt dostáváš jenom z těch postav, co zabiješ, no. No jasný, že jo. Jenom je to zajímavý, no. Hold, musíme vražit pro diamanty. Hele, já už jsem zase v další zóně, kde máš zase další možnosti koupit pety, jo. Tak jsem celkem zhradý, zkusím něco investovat, jo, do něčeho, prostě jaký koupím tady. To chápu, já jsem investovala teda jenom do tý lišky, takže teďka už budu šetřit. Jedno vejce stojí 100 tisíc, prosím, jo? Cože? Jako když další zóna stojí 100 tisíc, tak to je jako extrémně hodně, ale jako si budem z toho velkého jsem dostala 50 tisíc, ty vole, hustý. Já jsem dostal tady teďko z jednoho týpka, že jsem teda dostal peta nějakýho rarovýho a ten už dává krát 6, takže už se to začíná trošku přibližovat těm petům, co máme tady z těch special. Já si jdu teda koupit další special vejce, protože mám 200 diamantů. A říkám si, že mě to začíná chytat ten simulator, což je blbý, protože už to hrajeme 20 minut. A je, to není moc dobrý, já si jdu koupit radši novou zbraň. To jako není dobrý, to je pravda. Za 100 tisíc, hej, já jsem celkem možná spokojená, teďka vlastně než se tam vrátíme sem dál, tak já tady někoho že vždycky jako plesknu po té hlavě. A vlastně získáme těch 110 tisíc, abychom měli teda do další zóny, což už máme. Já aspoň se podívám na ty vajíčka, sice asi na ně nebudu mít, což vlastně nemám, ale to nevadí. A já jsem spokojená, ale věřím tomu, jo aha, my ještě musíme ještě do další zóny pro vajíce, jo aha. Dobrý, no tak to jsem trošku pozadu, nevadí, ale já bych tady dokonce včela, okej, okay, no nic. Já bych to tady ale ukončila a věřím tomu, že to ještě dneska jako budu hrát, takže tak, to je můj cíl dnešní, možná to zapnu, takže Vendo mi to pošle prosím na Discord, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čau.